Vítej u recenze brašpenů Dual Tip Marker Pens. Já vím, název je kompletně nic neříkající, takže ti v tomto díle osvětlím, o jaké braše jde. Objednávala jsem je před 2 lety z Vyše za směšných 390 korun, ergo jeden braš mě vyšel na 650. Ale jelikož mi nejspíš prodejce chtěl vykompenzovat jejich chabou kvalitu, poslal mi hned 2 balení po 60 kusech. Tedy teoreticky bych mohla počítat 3,25 za jeden fix. Balení samotné i design fixů byl k dispozici ještě v bílé barvě. Ty nesou název Tamit, ale ty mé jsou anonymně pojmenovány Dual Tip Marker Pen, takže u tohoto názvu zůstanu. Odkaz na Vyš nalezneš v dole v popisu videa v případě zájmu. Dual Tip zařadí mezi velké braše jak velikosti těla fixu, tak i štětečku. V porovnání s legendou Tombow jsou ale o něco menší. Podobně jako u Tombow, ale na protější straně se štětečkovým fixem nalezneš tenký fineliner ve stejném odstínu jako hlavní braš. To ti umožní tvůj lettering doplnit dalšími detaily. V porovnání s Artline Stick zde a v porovnání se štětečkovým brašem od Tombow zde. Ukázka tahou nahoru a dolů by v tobě mohla zanechat dojem, že píší krásně, ale nenech se mýlit, později ve videu si ukážeme, že toto je výsada jen pár výstavních kousků z balení. Zrovna jsem sáhla po tom dobrém. Na druhou stranu nemohu jim upřít krásné ombre efekty, které, jak dobře víš, u brašpinu nesmí chybět. Vlevo s přítlakem a tah vpravo bez jakéhokoliv tlaku na štěteček. Zároveň testuju i fineliner. Když se na něj podíváš z boku a pěkně zblízka, uvidíš, jak velmi ohebný hrot štětečku je. A věř mi, že se to velmi projeví ve finále. Navíc jsem použila jeden ze zachovalých fixů, takže jeho ohebnost je považlivě menší než u těch horších. Teď na videu můžeš vidět, jak se chová nedotčený hrot štětečku, píše tence z ostrovlený versus poničený, avšak ne mnou, hrot se dvojí, je až příliš ohebný a nevrací se do svého původního tvaru, což má za následek to, že nelze vytvořit tenký upstroke, tedy tah nahoru. To všechno mě přivádí k důležitému bodu dnešní recenze a to, že Dual Tip Marker Peny z Vyše jsou opravdu jen velmi levnou variantou, protože možná třetina dorazí už zničená, buď ve formě roztřepených štětečků, vyschlého pigmentu nebo hrotu, které svět neviděl, vysta žlutá reflexní barva. Pojďme se podívat na barvy. Už na začátku recenze šlo poznat, že toto balení brašpenů přišlo v 60 barevných provedeních, každá barva je jiná, ovšem některé se na kameře jeví totožně. Nemám jak označit barvy, fixy jsou, jak už jsem zmínila, absolutně anonymní, takže na rozdíl od hvězdy Tombow, která zachází tak daleko, že každou jednotlivou barvu okoduje, zde můžu své favority vyzdvihnout pouze z písmeny, které jsem napsala na papír. Osobně jsem velký fanoušek žlutého písmena C, vínové Q i pár růžových, zejména pak ale tyrkysových a C-čkové hnědé, která je spíš hnědofialová. Velmi obstojně se ukázala psát i černá. Co se jejich schopnosti měsíce s vodou týče, dvě barvy těžce narazily. Konkrétně dvě reflexní A a L se nehly ani opít. Ale na tomto jemném typu papíru voda zafungovala velmi pěkně, na hrubších papírech už ale mají problém. Další oříšek, se kterým se musíš potýkat, nastává při otevírání fixu. Z některých totiž vytrysknou kapky pigmentu, takže je lepší je otevírat mimo tvůj projekt. A zase ty blendy. Fixy nemají svůj vlastní blender a technika, při které se snažíš ještě mokrý pigment nanesený na papír promísit s novým, je nepoužitelná. Vzniklé blendy totiž vždy vypadají šedě, vyblitě, a to ještě navíc v případě, že jsi dostatečně rychlý, protože tyto braše zasychají velmi rychle. Aktivace vodou funguje uspokojivě, po zaschnutí ale barvy dosti vyblednou. Nejpěknějšími technikami se tak ukázaly být dvě finální, nasátí pigmentu z jednoho braše do druhého a zkouška z Ecoline Liquid Watercolor. Opět platí, že je třeba vybrat takové dvě barvy, které k sobě opravdu pasují, takže doporučuji udělat si pár testů vedle na papíře. Doporučím tyto brašpeny všem, kteří už ke kaligrafii přičichli, nechtějí za brašpeny utrácet majlant, ale zároveň touží po velkém barevném rozpětí, jsou ochotni si na balíček chvilku počkat a nevadí jim, že výsledek bude tak na 80%.
těm, kteří míří na dokonalost, bych je rozhodně nedoporučila. Na to jsou tady lepší značky. K jejich plusům můžu připočítat pěkné balení, takže můžete braše hned pohodlně uskladnit, příjemné barvy a přítomnost druhé strany fixu, kde je fineliner. Pro tuto video recenzi je to vše, těším se zase příští středu, kde se podíváme na zoubek dalším kaligrafickým pomůckám.